Kipe, jsi hráč nebo sráč? Hráč. Takže, jsme ve Vaňkovce. Tam vzadu je pódium. Chci, abys na něho šel a začal tam tancovat ty svoje tanečky. Jakože dneska tady je fakt málo lidí, takže máš si dobrý. Nevím, jak mu nabíháte na adrenalin. Já nevím, komu. Podrž mi to, ať to ukážu. Co takový? Víš, ne? Jo. Není. Ještě vejš. Chceš hrát nebo sráč? Hele, vzadu za tebou je takový starý pán, má ty hůlky. Zeptej se ho, jestli ti je půjčí, že si to chtěl vždycky vyzkoušet. Komu? To by jo. Proč? Měl jsi tady s tím proběhnout. Brz, než mi to ukradneš. Co fakt? Neutečeš mě s ním. Jseš hráč nebo sráč? Hráč. Tak jdem si zahrát. Roztočíme tu zbraň a na koho to padne, tak ten střílí po tom druhým. Kamenušky, papír, ten kdo to tak bere? Kamenušky, papír, teď. Znova. Kamen, nůžky, papír, teď. No prdele. Znova. Kamen, nůžky, papír, teď. Kamen, nůžky, papír, teď. Jsi vybral zrovna hru, v který jsem mistr. Dobrá hra. A já mám teďka pro tebe hráč nebo sráč. Jsi hráč nebo sráč? Hráč. Přelez ten půl, tady jsi pro brč. Lidi, tohle je sráč, takže první sráč. Nebo máš ještě šanci tam celý to přeběhnout ten půl a vzít to brčko. Já jsem ti řekl, že musíš přelézt půl, to jsi neudělal. Já jsem se jí zeptal, slyště. No a co? Takže máš sráč jedno. OK, dobrý. Jsi hráč nebo sráč? Hráč. Hráč? A jsi do tam toho auta. Do kterého? Do tam toho šedý. Tak pojď. To kecáš. Je to zatím 1-1. Jo, já vím. Sráč. Jo, jsi sráč, no. Já to mám pro tebe ještě jednu věc. Žádný šrámek, hráč sráč, 2.23, dneska 20. 10. nástupu do nového auto, doneseno. Nedal si to. Nejde, vole. Tak sklo rozbí. Nastoupím prostě. Nejde to, vole. Podle zrcátek by mohl. Tak ne. Hráč nebo sráč? Hráč. Tak pojď. Můžeš jít tam to hřiště. Aha. A tak budeš muset hrát. To dětský. Tam u těch hajzlů. Kámo, to jsem chtěl tady tobě. Ale to by bylo špatně. Tak jsem tě nechal. Ale já to udělám teda. Tak pojďme.
Ježišmarja, co to je? Hráš nebo sráč? Vždycky hráč. Tak jdi si koupit kobylky v Bráškové. To prodávaj si tam, jo? No prodávaj. Tak jo? Jo, tak to je s*** kámo. Pane kobylky, vypadá to fakt šíleně. Fakt hnuze, kde byl, čum na to. To ještě má oči, vole. Blah. Kaž? Já se toho bojím vůbec dotknout, vole. Já taky, vole. Fuj, to křídlo. What the fuck? Já mám strach, že to žije normálně, kámo. Čím začne se ti to hýbat v držce, ne? Mě, já mám pocit, že se to hýbe. Všechno jen v hlavě, kámo. Všechno jen v hlavě, vole. Všechno jde sežrat. Všechno jde sežrat. 3, 2, 1. Je to dobrý? Když si to odmyslíš, tak jo. Fakt? Není to dobrý? Je to dobrý. Fakt jo? Ne, je to dobrý. Teď něco křuplo, kávo. Já se mnou můžu být černý, je to hnus. No, je to dobrý. Ty vole, obrovský, kámo, je to fakt obrovský, že? Kámo, pomazí spadu ty chlupy, vole. No však jo. Dej to. Všechno je to jenom v hlavě. Dej, ale je to fakt v hlavě jenom, kámo. Dej to. To zvládneš, kife. Dej to. Že? Frajer. Jako není to špatný, když si to odmyslíš, že to je crček, že? Až na to křídlo. Jo, no. Což je teda? Jo, mega kámo. Tak OK, tak si vezmeme stejný tenisky, jenom ty máš růžový, já mám černý. Kámo, díky. Mega. Nebude pokládat jaká srdce. Já to už hodím rovno na sebe, kámo. Jo? Já mám 10 let jsem neměl na noze vansky, vole. Já taky, já jsem neměl nikdy. Fakt? Ne. Jsou fakt mega hezký, kámo. Jsou fire, bravo, ale neskutečně. A i ty růžový lejsi k tomu, až jsi dostal bílý k tomu. Tak já jsem nadšený. Mám dobrý fit? Jo, jo. Nejlepší. Kámo, mega happy jsem. A ty jsou ale. A jsi hráč nebo sráč? Hráč. Tak je běž vrátit. Jo. Ne, fakt. Tak jsem sráč. Jak jsem tě podělal, ne? Úplně teďka, že? To je druhý sráč. Cože? Druhý sráč. Já vím. Ale nekončíme. Však nekončíme. Takový bombu, vole, teďka se slovo postavit, tak? Na triku minimálně. Jsi hráč nebo sráč? Hráč. Tak si jdi udělat nechty. Okay. A ještě jsem neřekl jaký. Jaký? Růžový. Ne. To teda. Ne. Jo? Tak? Jo. Okay. Co ti vedle mě? To si koupím, ale. Ukaž. Ježišmarja. Stejná barva, tak, která tak, a kluku. A teďka je řada na tobě. A víš, co přijde? Ne. Je něco velmi drsného, protože jsi zvýšil laťku momentálně. Kámo, ty jsi mě dal horší už ukali. Nedal. Dal. Ne, zvýšil se laťku. Udělal jsem se nechtíky, růžový. Už jsem si to udělal i manikuru. Tady tenhle mě podceňuje. Hrozně mě podceňuje. To není pravda, nepodceňuje. Ale jo, to... jenom tenhle se ukol nedal. No, však říkám, že mě podceňuješ. Jsi hráč nebo sráč? Hráč. Jo? Tak běž. Jo? Jako teďka jít za ním. Jo. Jo, proč ne? Teď jsi to řekl, že bys to udělal. Jak se tváříš, ty. A co mám říct? No, začni úplně, hej, co jsi následoval, ty? Ne, co? Já jo. Jo? Tak, to, já to, tak běž. Já tě čekám. Já čekám. No pojď. No ale musíš ho dohnat. Ne, není, já vidím. Pojď. Já třeba nevidím. Jiným bych to udělal, ale... Tak tam je teďka u aut. Kámo. Co? Jseš sráč? Kámo, já bych to nedával, jseš ale... Jseš sráč? Ne. Ne? Jo. Jo? Jo. Ah!
A ty bys to udělal? A to nejde, jsem to udělal. Udělal to, že to je třetí sráčka. Ty růžový nekty. Vyhrál jsem, vole. Ká. Řekni, kdo je král? Dík. Ale příště prohraješ, bra. Takže pokud chcete příště hrát sráč dole, dávejte, každopádně bude tím se dávat trest. Jde na to. Čau, jsem Kif a jsem sráč. A já jsem tu s Viktorem. Jsem Vicky a... jeho brácha a máme tady Gal Blasters a za to dostane velkou bídu. 3, 2, 1. Kristofer dostal zle. Dobré video, kámo. Dobrý den.